Tak, ahoj, dobrý večer, zdravím všechny sledující u prvního živého vysílání na investování pro holky. Dneska se budeme zaměřovat na investování do nemovitostí, protože jste se mě na tohle téma hodně ptali. A protože já sama vlastně mám jenom jednu investiční nemovitost, jeden byt, tak se necítím úplně oprávněna o tom nějak rozsáhle povídat, takže jsem si přizvala hosta. Jedná se o hypotečního specialistu Tomáše Rosňáka. Dobrý večer, Tomáši. Dobrý večer, zdravím Evo a zdravím všechny sledující. Já jsem na Tomáše narazila na jeho podcastu Hypotékast. Jeho podcast je zaměřený na hypotéky a na nemovitosti a tak dále. A mně se hrozně líbí, jak Tomáš podává ty informace, jak o tom mluví, a proto jsem si říkala, že bude hodně zajímavé přivítat ho i tady, protože si myslím, že vám může dát hodně zajímavé informace. Takže Tomáši, můžete jenom úplně stručně se nám představit? Jo, dobře, takže v současné chvíli jsem hypoteční specialista, jsem spolumajitel a vlastně výkonný šéf firmy Taurum Finance. My se zabýváme aktuálně hlavně teda hypotečníma úvěrama nebo financováním nemovitostí, s tím, že ale máme těch firm víc. Ještě máme realitní kancelář Taurum Reality, tu zaštiťuje vlastně kolega a spolumajitel Taurum Honza Štěpánek, a pak máme firmu, která dělá ještě kapitálové investice nebo právě nějaký drobný developerský projekty, a to se jmenuje Taurum Invest, zaštiťuje jí kolega Honza Baxa. A já jsem v tom oboru nějakých 10 let a prošel jsem si samozřejmě celou řadu jako pozic, nebo jak to říct, si ten vývoj k tomu, že jsem se stal hypotečním specialistou, byl jako delší. Začínal jsem úplně klasicky jako finanční poradce. V nějakých 5 letech jsem se dostal k EFA, European Financial Advisor, asi certifikaci, kterou jsem úspěšně splnil, a tam jsem pochopil, že to poradenství se dá dělat úplně jinak. Pak jsme si s klukama založili tu první firmu a začali jsme dělat kompletní finanční plánování, a postupem času jsme zjistili, že každý z nás baví úplně něco jiného, a každý jsme se začali specializovat na určitou část, určitý segment. V současné chvíli teda to hlavní, čemu se věnuju, jsou právě hypotéky, a jsou to různé konzultace právě i na téma třeba investic do nemovitostí. Neříkám, že jsem nějaký jako velký expert, co se týká osobních investic do nemovitostí, tak kromě vlastního bydlení, tak já do nemovitostí jsem ještě jako neinvestoval. A popravdě v rámci nějakého našeho know-how, tak si myslím, že investice do nemovitostí nejsou úplně pro každýho, a moje finanční situace zatím není taková, že bych si to měl nebo chtěl dovolit investovat do nemovitostí. Ale samozřejmě to plánuju do budoucna, protože to je jako hodně zajímavý segment toho trhu, a společně s nějakýma kapitálovými investicemi, převážně do akcí, tak jsou to dvě věci, které určitě dokážou porazit inflaci v čase. Mm-hmm. Super, moc děkuju. No, mně se právě na vás líbí i to, že říkáte věci na rovinu, že se nesnažíte těm svým klientům sledujícím jenom vlastně prodat nějaký produkt, za každou cenu říct, každý musí investovat do nemovitosti, protože je to nejlepší. Samozřejmě je to jeden způsob investování a je velmi zajímavý, ale jsou tam pozitiva a negativa, a myslím si, že k tomu se ještě dneska dostaneme. Máme poměrně hodně připravených otázek, máme vlastně dvě témata. První z nich je, jak si vybrat investiční nemovitost, a potom se zaměříme na to, jak si úspěšně vyřídit hypotéku, protože ne každý z nás má finance na to, aby si tu nemovitost pořídil z vlastního. Takže já bych asi rovnou přišla k tomu prvnímu tématu. A moje první otázka na Tomáše bude, co by měl člověk zvážit, když se rozhodne investovat do nemovitostí. Jak by si měl tu nemovitost vybrat? Protože je rozdíl, když si kupujeme pro sebe nějaký byt na bydlení, a je rozdíl, když si kupujeme byt, který chceme třeba dále pronajímat a nějak na něm vydělávat. Tak jaká jsou ty hlavní kritéria, která by měl člověk zvážit? Dobře, já to zkusím vzít hodně obecně, protože
Jenom o téhle otázce by se asi dalo mluvit klidně celou hodinu, takže berme to tak, že dneska je to také jako výkop, je to první takový společný projekt tady s Evou a uvidíme, jestli bude úspěšný. Pokud jo, můžeme určitě udělat nějaký jako update, zaměřit to asi víc jako na detaily, ale teďka se budu snažit jít spíš jako víc po tom povrchu, základní informace, tak abyste si v tom udělali jasno a pak se můžeme zaměřit třeba na ty větší detaily. Takže za mě, pokud se máme bavit o investiční nemovitosti, ne o té pro vlastní bydlení, tak za prvý je potřeba se odprostit od emocí. Jo, hodně často se mi stává, že se klienti, kteří za mnou přijdou, tak jsou zamilovaní do nějaké nemovitosti. Strašně se jim líbí. Ale to zamilování a ty emoce v tom investování, a jedno, jestli to je nemovitost, nebo třeba ty akciové trhy, tak tam prostě ty emoce tolik nepatří. Je potřeba jít spíš po faktech, je potřeba jít spíš po datech, po výpočtech. A samozřejmě vím, že teďka děláme tady webinář spíš pro ženy, pro dámy, pro holky a spousta z vás možná spíš používá ty emoce a rozhoduje se nějakou intuicí, nejenom jako na základě nějakých tvrdých dat a čísel. Takže klidně se rozhodujte podle intuice, ale nesnažte se do té nemovitosti zamilovat, protože ve chvíli, kdy se do nemovitosti zamilujete, tak neuvidíte ty faktory, které vlastně v rámci toho investování jsou poměrně podstatné. Pokud teda vybírám nemovitost, tak je potřeba, abych si na začátku vůbec řekl, jakou mám strategii a jaký je můj cíl. A jak to vůbec zapadá do kompletního finančního plánu. Protože investice do nemovitostí pro mě, a myslím si, že by to tak mělo být, tak by měl být jenom jeden z nějakých pilířů, na kterým ten finanční plán stojí. Určitě by tam měl být nějaký pravidelný přístup vašeho cash flow, ať už je to z firmy, ať už je to z nějakého zaměstnání. To je něco, co vlastně vám přináší peníze aktuálně. Ideální je, když tam máte nějaké přebytky, které jste právě schopni investovat. Další jako cesta, nebo další směr jsou právě třeba kapitálové investice, protože bez nich by se ten finanční plán nebo to plánování jako nemělo obejít. A jeden z těch faktorů jsou pak ty nemovitosti. A u těch nemovitostí jsem zmínil nějakou strategii a cíl. Tak je potřeba si říct, chci koupit nemovitost, která bude na krátkodobý pronájem, třeba Airbnb nebo něco podobného, nebo chci koupit nemovitost, kde budu vlastně řešit jako dlouhodobý pronájem, nebo třeba chci jenom spekulovat na nárůst ceny, protože vím o nějakém projektu, který je za dobrý peníze, vím o nějakém dobrým pozemku, který je za dobrý peníze, nebo dokonce vím, že v následujících 10, 15, 20 letech se bude měnit územní rozhodnutí a můžu koupit někde pole, ale vím, že za 20 let z něj budou stavební parcely. Takže můžu koupit i nemovitost, která mi neponese to cash flow, to pravidelný nějaký přísun třeba z toho nájmu, ale můžu tam vyloženě jít po tom, že dneska za levno koupím a za čas za draho prodám. A tam je dobrý si říct vlastně, co je ten váš cíl. Chcete někam jenom utopit peníze, anebo chcete pravidelný cash flow jako takový. Za sebe musím říct, že krátkodobým pronájmům nerozumím, nevěnuju se tomu a určitě nejsem správný člověk na to, abyste to se mnou konzultovali. Případně mám ale známýho, který, nebo kamaráda, dalo by se říct, který na to má postavenou firmu a biznis v Praze. A samozřejmě ten biznis teďka dost trpí, asi víte proč, že jo? Protože ten cestovní ruch je teďka hodně jako upozaděný a pravděpodobně to tak ještě dlouho zůstane. Takže i spousta těch nemovitostí v Praze, tak teďka se z místo krátkodobýho pronájmu přeorientovala na ten dlouhodobý. No ale samozřejmě tam už potom to nevychází vůbec, co se týká jako nějakého výnosu. Naopak si myslím, že spousta lidí teďka bude ve ztrátě. Otázka, jak dlouho. Takže za mě bych se rád bavil spíš o tom dlouhodobém pronájmu a co se týká se spekulace na nákup za levno a potom prodeje třeba za draho, tak je to určitá jako složka investiční, ale opět úplně se tomu nevěnuju a nejsem schopný v tom asi moc dobře poradit. Takže co se týká třeba toho dlouhodobého pronájmu a jak si dokázat jako spočítat návratnost investice, tam asi se o tom jako bavit dokážu. Už nějaké zkušenosti minimálně klientů mám. Super, právě to je i to téma, na které bych si chtěla dneska zaměřit já, protože si myslím, že i moje sledující holky úplně nejsou nějaké pokročilé investorky do nemovitostí, takže si myslím, že určitě nejsou nějaké kované v tom, že by dokázali jako odhadnout nějaký růst ceny v nějaké lokalitě. Ty krátkodobé pronájmy, jak jste zmínil, tak tam je potom i problém, že to vlastně zabere strašně moc času. Jo? Člověk se tomu musí věnovat v podstatě pořád,
Když má jeden byt, tak ještě třeba se to dá, pak má dva, tři a už jako je to v podstatě skoro jako full-time job za mě. Taky jsem to zažila u kamarádky. Takže já bych se ráda určitě zaměřila na ty dlouhodobé pronájmy. A když teda by se někdo rozhodl, teda některá z holek například, že si chce pořídit nemovitost na dlouhodobý pronájem, tak existuje nějaký způsob, jak si třeba může spočítat tu návratnost, aby se jí to vyplatilo ve výsledku? Jo, rozhodně může. Já jsem ještě asi chtěl říct, a to jsem zapomněl, ale dobrý to zmínit, určitých pár jako věcí, které by ten člověk měl právě zvážit na začátku. Minimálně je potřeba vědět, že mám na to dostatečný kapitál. A pokud nemám dostatečný kapitál a chci to řešit třeba skrz financování bankou, řekněme na páku, protože je to úplně stejný pákový investování, jako potom, když si vezmete páku na akcie, tak je dobrý vědět, že jsem schopný tu investici svoji a tu hypotéku platit i za předpokladu, že vůbec nemám obsazenou tu nemovitost. Hodně lidí si to neuvědomuje a řeknou si jasně, v pohodě, já si tady koupím byt, pronajmu to a ten nájemník mi to bude splácet. To je v pořádku. Ale ve chvíli, kdy nejsem schopný tu hypotéku bez problémů poplatit sám, tak se vystavuju obrovskému riziku, protože vy jste schopný si říct určitý rizika, který vás můžou potkat, jako že to bude nějakou dobu neobsazený, jakože se vám tam může něco, řekněme, rozbít, respektive nájemník vám může něco rozbít. Pravděpodobně se můžete setkat s někým, kdo vám přestane po čase platit a budete ho muset vystěhovat. Ale třeba situace, která nastala teďka v březnu, že tady je celosvětová pandemie, že to absolutně změní celý trh, s tím se asi úplně počítat nedalo, nebo možná s tím někdo počítal, a těch lidí je úplný minimum. A samozřejmě je otázka potom, jak to máte postaven. A ve chvíli, kdybyste přišli o nájemníka, a nedej bože, byste přišli o příjem třeba z práce, no tak máte najednou problém, že máte nemovitost, která je obsazená, není obsazená, která vás stojí peníze, náklady a máte hypotéku a banku úplně jako nezajímá, že to nemůžete splácet. Samozřejmě existuje nějaká možnost odkladu splátek a tak dále, ale je to jenom dočasné řešení a stejně to není úplně jako ideální řešení. Takže určitě je dobrý myslet na to, jestli mám dostatečný kapitál a pokud to potřebuji napákovat, tak já to vždycky doporučuji jenom lidem, kteří dokážou bezpečně tu splátku platit i bez toho, aniž by měli obsazenou nemovitost. Mm-hmm. Potom, když vybírám tu nemovitost, tak je potřeba zohlednit lokalitu. A i když to už si můžeme vlastně ukázat na tom výpočtu, i tam je potom pár dalších věcí, co je dobrý do toho zahrnout. Tak já vás, Evo, poprosím, jestli mi tam pustíte prezentaci, já si tam naklikám ty slidy, které jsou s tím spojený a vysvětlím to na nějakým konkrétním příkladu. Určitě. Tak, prezentace je tady. Okay. Já to dám na celou obrazovku, abyste to viděli dobře. Takže, můžeme se podívat, já jsem dělal prezentaci pro jednu firmu tady v Plzni minulý rok, takže já tady mám třeba data, které jsou za rok 2014 až 2019. Ono proto, aby jsme si ukázali, jak to vypadá, není potřeba úplně čerstvý data, protože ve finále to bude vypadat úplně stejně. Ale co se týká toho realitního trhu, tak ten vlastně rostl. A rostl od toho roku 2014 do 2019 o nějakých 17 tisíc na metr čtvereční. Jo, to znamená, ten nárůst je tady někde okolo 80%. Takže co se týká jako výhodnosti té investice, tak teďka to období bylo jako velmi zajímavý. Bavíme se teda o bytech 2KK, 2.1, 3.1, 3KK v Plzni. Rodinný domy už tak slavný nebyly. Tam samozřejmě ten nárůst je taky a byl daleko, daleko jako pozvolnější. A dobrý je se podívat, ale jak se chová ten vývoj cen při krizi, nebo v rámci krize, protože to je něco, co nás možná potká. Jo, já úplně nechci říkat, jaká bude ekonomická situace tady za půl roku nebo za rok, ale dá se očekávat, že nebude úplně jako příznivá. A může to být právě vhodný období pro to nakoupit za zajímavou cenu nemovitosti. Protože když se podíváme tady na tu tabulku, tak je vidět, že v celé České republice klesly nemovitosti, respektive tohle to jsou jenom byty, o 21% za dva roky. A to je něco, co může být jako potom velmi zajímavý pro toho investora, když chce koupit tu nemovitost.
Já teďka neříkám, že máte ale spekulovat na to, že ty nemovitosti půjdou dolů. Jo? No se to nemusí stát, samozřejmě. Tam bude záležet na mnoha faktorech. Ale historie nám ukázala, že o 21% vlastně všechny v průměru ty nemovitosti padly. S tím, že cihlový byty, ty měly propad nějakých 10%, panelákový byty 30 a nejhorší situace byla v Hradci Králové, kde spadly ceny nemovitostí až o 40%. Takže jak říkám, nemusí to znamenat, že ta situace se bude opakovat teďka, ale pokud hledáte investiční nemovitost, tak může teďka přijít doba, která bude pro ty investory zajímavější než ten dlouhodobý, třeba teďka 5-6 letý růst. A když se podíváme na modelový příklad, rozdílů vlastně výnosu do té investice úplně stejného bytu a řekněme Plzeň, což je prostě velký město, Praha, jo, hlavní město, a Chomutov, což je potom oblast, která je pro ty investory do nemovitostí jako relativně vyhledávaná, protože ty nemovitosti tam stojí docela málo, ale ceny nájemního tam nejsou až tak malý. Úplně stejně je to třeba na Ostravsku. A vybral jsem si záměrně ten Chomutov, protože s ním máme jako zkušenosti i od našich klientů. A ukážem si to teda na konkrétním příkladu. Byt o velikosti 1,35 m². Řekněme, že je v širším centru města. V Plzni, jsou to teda data z minulého roku, jo, ale to nevadí. V Plzni cena za metr čtvereční, druhý sloupeček, tak je 40 000 korun. V Praze v té době bylo 89 a v Chomutově 12 000. Nájemný, ale třeba když se podíváme na Chomutov ve srovnání s Plzní, tak není jako velký rozdíl. Praha samozřejmě je o kus vejš, jo. Ale zase Praha není o 100% víc než třeba Plzeň, protože cena té nemovitosti za metr čtvereční je o více jak 100%, ale cena, nebo pardon, částka za to nájemný na metr čtvereční je, řekněme, o nějakých jenom 50%, necelých 50%. Takže už jenom tohle to vám ukáže, jaká tady může být jako výhodnost té investice, co se týká výnosu. Druhá věc jsou potom jako rizika samozřejmě. Potom ještě teda fondoprav, tak tam, řekněme, Chomutov, Plzeň stejný, Praha zase o nějakých teda těch 50% víc. Mm-hmm, jasně, potom, takže teda znamená to teda, že obecně se ta, ta nemovitost, ta investice do bytu by se měla vyplatit více v menším městě, nežli ve větším městě, jestli to tak můžu pochopit. Teoreticky ano. Je to strašně individuální, vždycky záleží na tom konkrétním výpočtu. Dá se koupit dobře nemovitost v jakýkoliv době a dá se koupit samozřejmě na jakýmkoliv místě, ale potřebují koupit za levno. To je jeden z prvních předpokladů toho, že mi to bude vydělávat zajímavý peníze. To, co se dneska nabízí na internetu, tak je za standardní tržní ceny. Vy potřebujete najít investora, pardon, vy potřebujete najít prodávajícího. Já mu říkám, že je motivovaný. To znamená, on potřebuje rychle peníze. A tam se dá jednat o slevě. Nebo samozřejmě můžete zkusit koupit něco v nějaký dražbě, jo, kde ty pořizovací náklady na tu nemovitost jsou samozřejmě taky daleko menší. Je to hodně specifický, je potřeba se v té problematice vyznat, ideálně mít připravený docela jako velký cash, protože financování úvěrama je v tomhle případě složitější. Neříkám, že není reálný, ale je jako složitější. A ty menší města samozřejmě mají menší pořizovací náklady, ale pak je otázka samozřejmě, za kolik se dá v té dané lokalitě pronajmout ta nemovitost. A tady já mám pro vás připravenou vlastně tabulku s veškerýma nákladama, aby bylo vidět to srovnání. Pojďme vzít teda první sloupeček Plzeň. Pořizovací cena byla 1 400 000. Řekněme, že chceme 20% na vlastní cash, 80% hypotéku, pak jsou tam nějaké poplatky spojené s katastrem, jsou tam nějaké většinou peníze spojené s nějakou rekonstrukcí nebo třeba vybavením té nemovitosti. Nemusí to být pravidlo, ale já doporučuji, když koupíte investiční nemovitost, tak ji udělejte hezkou. Udělejte ji tak, abyste v ní vlastně chtěli bydlet sami, protože pak se vám bude líp pronajímat, budete ji moc pronajmout za víc peněz. A tady v tom modelovém příkladě ještě daň z nabytí, s tím, že se dneska jedná o tom, že daň z nabytí bude zrušená. Ještě to neprošlo, takže já jsem k tomu pořád ještě skeptický. Pořád tam ještě můžou být různé změny, pozměňovací návrhy a nemusí to projít v té variantě, ve které to je teďka navržen.
Na druhou stranu všechny ty výkonné složky, které k tomu mají co říct, to znamená, řekněme, poslanecká sněmovna, senát, prezident, tak zatím jako prohlašují, že v té podobě, v jaké to je navržený, že by to jako schválili. Takže uvidíme. Suma sumárum teda. Co se týká keše, tak je potřeba v Plzni 438 tisíc, celkový výdaje jsou něco přes 1,5 milionu. Pro srovnání Praha jsou pořizovací vaše náklady, řekněme, dvojnásobný a celkový náklady jsou taky víc než dvojnásobný. A v Chomutově jsem to rozdělil radši na dvakrát, protože ty náklady jsou relativně malý, takže pokud byste to řešili s hypotékou, stačí vám na to cca 200 tisíc, pokud byste to řešili jenom za cash, tak tam dokážete tu nemovitost koupit třeba a zrekonstruovat a tak dále za nějakých 500, 530 tisíc. A teď se jenom podíváme na to, jak to vlastně potom vypadá celkově v té bilanci. Nájemný, když jsem bral z toho průměrného, bereme, že to je jenom modelový příklad, tak se bavíme o 96 tisících. Je potřeba odečíst vlastně fond oprav, splátky hypotéky, nějaké pojištění. Počítejte s tím, že budete muset zainvestovat každý rok do nějakých drobných oprav. Je tady daň z nemovitosti. To znamená, celkový zisk je 29 tisíc korun ročně. Jo? Z toho bytu v Plzni. S tím, že do toho jste zainvestovali nějakých 430 tisíc, jestli si to ještě pamatuju dobře, můžeme se podívat zpátky na tu tabulku, 438 tisíc. Takže vy si výnos potom spočítáte ne z celkových nákladů na pořízení, což byl 1 558, ale spočtěte si to z těch 438, který jste tam vložili fyzicky sami. To znamená teďka zisk v procentu je tady nějakých 6,7% ročně. V tomhle modelovém příkladu, ale tady není žádný diskont, já většinou doporučuji třeba používat jenom v tom výpočtu 11 měsíců obsazenosti. Jo? Což by samozřejmě s tím trošku zamávalo a ten výnos by vám to stahlo. Když se jenom podívám ještě na ostatní místa, tak v Praze, byť je tam to nájemní daleko vyšší, tak ty náklady s tím spojení jsou taky vyšší a ta nemovitost v Praze vám nevydělá, co se týká jako cash flow, téměř nic. Samozřejmě splácí se vám hypotéka, takže roste vám ta vlastní ekvita na té nemovitosti a pravděpodobně dlouhodobě poroste se na nemovitosti. Takže v Praze, co se týká cash flow, to zajímavý tolik není, ale i tak pravděpodobně dlouhodobě vyděláte. Chomutov, pokud je s hypotékou, tak ten výnos je jako absolutně luxusní, 24%, a i když je to na cash, tak je to 12%. Samozřejmě druhá věc je potom riziko, který je spojený třeba s tou investicí v tom Chomutově. Hmm. A to je možná jako otázka, jestli to chceme víc rozvádět nebo ne. Hmm. No, já právě jsem měla v plánu zeptat se na to, jak si takové místo jakoby vybrat, jo? Protože když si třeba rozhodneme, dobře, chci zainvestovat v nějakém menším městě, kde to má jako větší smysl, větší rentabilitu z hlediska těch procent, tak jsou tam nějaké jakoby faktory, které bych měla zvážit u toho konkrétního města, které by mi třeba řekly, hele, tady jako to nedává úplně smysl. Jo. Já třeba, když jsem si pořizovala investiční nemovitost na Moravě v Novém Jičíně, odkud pocházím, tak jsem se dívala hodně na to, kolik bytů bylo v nabídce k prodeji, kolik bytů bylo v nabídce k pronájmu a jak to vycházelo samozřejmě jakoby procentuálně. A třeba když jsem se dívala do Ostravy, tak tam ty byty byly taky levné, ale co tam mě zarazilo, takže těch bytů tam bylo strašně moc v nabídce, jak prodej, tak pronájmu. A říkala jsem si, že jako takovým nějakým laickým jako rozumem, že asi to úplně není jako ideální místo, protože těch bytů je tam prostě fakt hodně jako, a je tam velká konkurence. Tak jestli třeba jsou nějaké takové faktory, které by ten člověk měl zvážit, když už se rozhodne investovat v nějakém tom městě, kde je to bydlení jako byl dostupnější, levnější. Určitě. To, co jste vy udělala, tak je samozřejmě dobrá věc, protože vám to ukázalo, jak tam ten trh funguje. A ono úplně možná jako zase ještě krok před tím by mělo být to říci fajn. Jsem doopravdy jako investor do nemovitosti a chci jenom výsledek. To znamená vlastně nepotřebuji se o tu nemovitost starat vůbec a celý to někomu jako svěřím.
anebo jsem ten typ investora, který to vlastně řeší jako na vlastní pěst a spíš možná jakoby to nějaký podnikání do nemovitosti. A samozřejmě my máme jako ve firmě oba dva typy, máme investory do nemovitostí, kteří mají desítky bytů v místech, kde v životě nebyli, vůbec to nespravujou a vyloženě prostě zajímá jenom to cash flow, takže když se tam nějaká nemovitost třeba nová vybírá, prostě tak oni tam ani nejedou, nedívají se fyzicky, jak to vypadá, mají v tom daném místě člověka, který jim to spravuje, kdo jim vyhledává ty nemovitosti, kdo jim to obsazuje a je to vyloženě jako investice, jako jakákoliv jiná, ale ten člověk vyloženě už jenom jakoby bere ten užitek z té nemovitosti, anebo jsem ten člověk, který si to fakt chce jako vypiplat, spravovat, starat se o to, řešit si, já nevím, řekněme, přes vyhledání té nemovitosti, vyhledání toho nájemníka, tu rekonstrukci a tak dále. To je asi první věc, vůbec si jako ujasnit, co od toho očekáváte. Protože pokud vám to má nosit jenom peníze, sežeňte si firmu nebo sežeňte si lidi, kteří se vám o to postarají. Zakalkulujte si vlastně tady ty náklady do toho vašeho výpočtu a pokud vám to furt bude dávat smysl, super, jo, tak máte vlastně investici bez starostí. A bez starostí. No, vždycky jsou tam nějaké starosti, ale většinou nemusíte řešit vy. Budete je outsourcovat. A nebo potom samozřejmě tak můžete si to komplet řešit na vlastní pěst. Najít si sami, vyhledat si potom nájemníka, řešit s ním ty problémy, řešit smluvní dokumentaci a tak dále. Jo? Tak to je asi první věc. No a pak samozřejmě, pokud jste ten typ investora druhej, to znamená ten, který si to chce řešit na vlastní pěst, no tak ideální je tu nemovitost koupit v místě, který vy dobře znáte. Protože vy jste schopný zhodnotit ty rizika daleko líp, než když já teďka z Plzně bych šel kupovat nemovitost do Ostravy. Protože v Ostravě samozřejmě já koupím ten byt třikrát levnější než tady v Plzni třeba. Jo, teď jsem si vymyslel teda ten poměr, ale plus minus to tak třeba může být. No ale já nevím, která ta nemovitost je tam zajímavá, nevím, která lokalita je tam zajímavá. Já nedokážu, dokonce v tom Chomutově třeba to chodí tak, že tam je ulice a jeden vchod je dobrý a druhý vchod je hrozný. A v jednom vchodě já dokážu to pronajmout v pohodě a v druhém vchodě to nedokážu pronajmout v pohodě. A jsou to dva paneláky vedle sebe. Takže tam doopravdy jako dokážu udělat jako strašně lehce chybu. Koupit byt, který papírově ve výpočte všechno bude fungovat, no ale ve finále já nejsem schopný ho dobře pronajmout, protože mi tam nebude chtít nikdo bydlet, protože tam je třeba spousta jako nepřizpůsobivých. A to se prostě děje. Takže třeba v Chomutovsku my máme jako firmu, se kterou jsme spolupracovali, a která nám udělala komplet jako servis pro naše klienty, to znamená našli nemovitost, vyřídili veškerý jako papírování, katastry, našli nájemníka, řeší to a berou si prostě za správu. Jo? Berou si nějaký peníze, řekněme, do 1000 koruny za spravovaný byt. Jo? No a člověk to má prostě bez starostí a oni řeší ty problémy jako takový. Samozřejmě existují tady ještě různé jako služby, když tu nemovitost máte, kde si od vás specializovaná firma pronajme tu nemovitost a ona si ji pak potom podnajímá. To znamená, vy máte garanci toho, že dostanete 12 měsíčních nájmů a oni si řeší svůj biznis a jestli si to pronajmou dvakrát tak draho, už je jako jejich věc a jejich nějaký jakoby obchodní Ale může to být taky pro někoho jako zajímavá varianta. Samozřejmě dostanete nižší než tržní nájemný, velmi pravděpodobně v tu chvíli. Řekněme o nějakých třeba 15-20%. Jo? A těch firm existuje relativně dost, co jsem se díval na internetu a může to být taky samozřejmě cesta. To znamená, vy máte jenom nemovitost, chcete se o to vůbec starat, takže to pronajmete v specializované firmě a oni si už pak tam řeší jako vlastní biznis, schánění si nájemníků, správa nemovitosti a tak dále. A vy jenom inkasujete. Super, to je moc zajímavé. Já jsem ještě měla vlastně dva dotazy k té lokalitě a bylo to vlastně od lidí, jste to teďka zmínil, kteří nemají jakoby možnost koupit si něco třeba v nějakém levnějším městě, kde by to znali, ale rádi by do něčeho investovali. Například jsou z Prahy, celá rodina je z Prahy, nikde jinde to neznají. Takže v takovémhle případě je asi ideální, když se spojí s nějakou místní agenturou nebo s nějakou firmou a ona jim vlastně doporučí, jak,
jako asi tu různé nemovitosti, tak i jaké jsou ceny a tak. Takže jako asi pokud to někdo někde nezná, tak asi je ideální se potom spojit s někým na tom lokálním trhu, jestli jsem to správně pochopila. Ano, ale samozřejmě zase je tam jako s tím spojený určitý riziko a velmi dobře bych si vybíral společnost, se kterou něco podobného rozběhnu. Jo, protože ten realitní trh je taky jako plnej lidí, kteří tomu ne úplně dobře rozumí, tak je, aby jenom člověk jako nenaletěl. Je potřeba si dobře vybrat. Může to být varianta. Samozřejmě může být varianta i nemovitostní fond. Jo. Já vím, že je ten webinář jako směřovaný k fyzickým nemovitostem, ale prostě pro někoho, jako kdo má třeba řekněme 500 000, nechce na hypotéku a chce zainvestovat do nemovitostí, tak nemovitostní fond může být teoreticky varianta. Neříkám, že je jako 100%, neříkám, že je ideální, a je dobře zase potřeba si vybrat jako ten fond, že ne každý fond, třeba i tady český, jako je dobrý, jsou v tom taky velmi velký rozdíly, ale může to být jako alternativa pro někoho takového, kdo není schopný třeba v té Praze se k té nemovitosti dostat, a protože prostě nemá ty možnosti a má trošku strach se svěřit do rukou někoho jiného, tak může to řešit touhle cestou. Jasně, rozumím. Já k těm fondům bych úplně dneska asi se nechtěla o tom úplně bavit. Když teda by se někdo rozhodl, že by si chtěl tu nemovitost pořídit v lokalitě, kterou nezná, tak jak byste postupoval při tom výběru té společnosti? Máte na to třeba nějaký tip? Jako, je to těžké asi říct, jako, ale... Asi jako při takhle, já takhle postupuji asi jako vždycky, když si vybírám někoho, s kým chci něco řešit. To znamená, ideálně se poptám svých nejbližších přátel, jestli už takovou zkušenost nemají. Pokud nemají, dívám se na internetu. V dnešní době je dobrý prostě sledovat nejenom třeba Facebook, ale podívat se na LinkedIn jako profesní síť, podívat se na YouTube, zkusit najít webové stránky o té firmě, přečíst si nějaké reference, podívat se do nějaké diskuze, jestli se o nich někdo jako bavil na nějakém speciálním fóru, třeba který se tady tomu tématu jako věnuje, a získat si co nejvíc informací o tom člověku, sejít se s ním, případně zavolat si a vyspovídat si ho, a pokud na vás bude působit dobře, tak to můžete nějakým stylem jako rozběhnout tu komunikaci. Pokud nebude, tak najdete někoho jiného. Uh-huh. Takže asi takhle. Já myslím, že to jsou takové konkrétní typy, něco takového jsem právě jako potřebovala, takže to je fajn. Ještě jsem měla jeden dotaz od čtenářky tady k tomuto tématu, a to bylo, jestli se více vyplatí kupovat byt za hotové anebo na hypotéku. Tak, to je velmi dobrá otázka. Já tady v těch slidech mám potom jako příklad, ale možná nemusíme třeba ukazovat, protože čas koukám, že už nám poměrně poskočil, tak to spíš zkusím jenom rozvinout, ale jako řeším to velmi často, nebo velmi často. Když za mnou přijde člověk a řekne, tady třeba v Plzni, mám 3 000 000, chci koupit investiční nemovitost, tak má vlastně jako možnost koupit tady nějaký, řekněme, 3KK byt, 2+1, něco podobného, anebo má možnost třeba rozdělit tu investici na 3 000 000 po 1 000 000 a koupit 3 ty nemovitosti a samozřejmě ale dofinancovat každou z nich tou hypotékou. Takže řekněme, dostane se potom k 3 nemovitostem za 3 000 000, dohromady má teda majetek 9 000 000, 3 vlastní, do toho zainvestoval 6 000 000 třeba hypotéka. A já už jsem to říkal na začátku, tohle určitě není řešení pro každýho. Tohle je řešení pro někoho, kdo už je jako bonitní, kdo dokáže případně ty hypotéky, všechny 3, tahnout z vlastního příjmu. To znamená, musí to být člověk, který má dobrý příjem, anebo má jako velký rezervy a je ochotný do toho případně na nějakou, byť třeba kratší dobu, pustit. Nemůže to být někdo, kdo by v případě, že nebude mít ani jednu z těch nemovitostí pronajatou, tak vlastně by nedokázal to splácet. To určitě ne. Ale v chvíli, kdy je někdo bonitní, tak to může být jako zajímavá varianta, protože za prvý diverzifikujete, to znamená, nekoupíte jednu nemovitost, neutopíte v jedné nemovitosti všechny peníze, ale máte nemovitosti 3. Ve chvíli, kdy vám vypadne jeden nájemník, tak když máte jenom jeden byt, tak v ten daný měsíc jste bez příjmu. Když máte 3 byty a vypadne vám jeden nájemník, máte to nastavený dobře, tak vám to velmi pravděpodobně ty 2 byty pokryjou náklady na všechny 3 nemovitosti.
A asi se stane, že třeba ten daný měsíc nevyděláte. Ale když to máte doopravdy spočtený, nemusíte být v mínusu. Můžete být na nule, okolo nuly. Jo? Takže může to být určitě jako pro někoho dobrá varianta. Samozřejmě pokud nemám ten kapitál na celou nemovitost, mám třeba jenom těch 500 000 nebo já nevím, 100 000 třeba na tom Chomutovsku a chci si koupit tu nemovitost investiční nebo tak, může to být pro vás řešení, řešit to skrz tu hypotéku, ale já bych byl opatrný. Určitě. Jo, asi neumím bez toho, aniž bych znal bližší detail o tom člověku, jako dát verdikt, ale 100% bych byl opatrný, nehrnul bych se za každou cenu do investice, do nemovitosti, pokud prostě nejsem kapitálově silnější a pokud prostě moje příjmy třeba nejsou jako, respektive moje příjmy vůči mým výdajům nejsou prostě o tolik jako vyšší. Mm-hmm. Dobře, můžeme. Jo, určitě super. Můžeme ještě takhle na závěr toho prvního okruhu, když jsme dospěli k těm menším městům, tak byste zmínil, že tam jsou samozřejmě i nějaké jako rizika. Tak jestli bychom mohli ještě jako stručně naťuknout ta rizika, klidně vám tam dám zpátky tu prezentaci, jestli chcete. Jasný. Tak, akorát mě se teda ztratila myš, tak já... Už jsem ji našel, super. Tak, já teda zkusím najít na ten slide s těma rizikama. Já se podívám, kde to tady mám vlastně, asi na začátku té prezentace. Jo. Tak. Hlavní rizika. Jako jedno z těch hlavních rizik určitě je neobsazenost, to znamená buď neseženu nájemníka, nebo seženu pozdě, několik měsíců vlastně mám neobsazenou nemovitost, anebo je tam vysoká fluktuace nájemníků. To znamená, střídají se mi rychle a bere mi to strašně moc času, energie a v tu chvíli vás to přestane bavit, pokud si to řešíte sami. Další, druhý bod můžou být neplatiči. Jo? Mám tady konkrétní příklad po tom člověka, který po, teď nevím, jestli po roce nebo po dvou letech investice, tak bylo jako 100 000 mínusu. Protože po dvou letech to bylo. Jo, po dvou letech investice byl 100 000 mínusu. Protože bohužel se mu do bytu dostal člověk, který nakonec neplatil nájemný, šlo to až k soudnímu vystěhování a měl asi dobrýho advokáta, poradili mu vlastně jít do insolvence a ve finále z toho celého dluhu se k němu dostalo 30 000 a prostě teďka bude třeba další rok, dva, když bude mít štěstí, se vracet aspoň na tu nulu. Jo, a třeba po 4 letech teprve bude na nule a bude mít novou startovní čáru. Jo, takže neplatiči jsou určitě jako velmi, velmi jako nepříjemný riziko a nepříjemná jako zkušenost a situace. Ale mám potom nějaký tipy, jak si ho do toho bytu vůbec nepustit. Samozřejmě nějaký více náklady, protože se mi může něco v bytě poničit. Pak zase záleží na tom, jak moc dobře máte sepsanou nájemní smlouvu, abyste měli nějakou páku. A samozřejmě, kolik si potom berete, případně peněz jako kauci, zase mám k tomu nějaký tipy. Co může být nepříjemný, a to je právě pro ty lidi, kteří to řeší skrz tu páku, tak je zvýšení sazeb u hypotéky. Protože ve chvíli, kdy máte nějakou fixaci v té hypotéce a končí vám fixace, máte dobrou sazbu a vlastně nové podmínky na trhu nejsou ideální, zvedne se vám sazba, se vám tím pádem zvednou náklady, může to být i o několik 1000 korun, no a v tu chvíli samozřejmě vám přestane dávat smysl ten výnos. Problém samozřejmě může být ekonomická krize a tím třeba nějaký důsledek snížení cen nemovitostí. Ten problém to samozřejmě může být i pro ty zase, kteří tam mají tu hypotéku. Protože vemte si, že si vezmete třeba 80% úvěr, to znamená do té nemovitosti dáte 20% svých peněz, 80% vám počí banka. No a pokud, když jsme viděli, že v poslední velké krizi padly nemovitosti o 20% dolů, no tak najednou vlastně váš úvěr by plus minus ve stejné výši jako zástavní hodnota pro tu banku. Takže ta banka tam nemá žádný polštář, který by jí jako pomohl to krejt nějaký riziko. No tak vás taky může vyzvat, abyste jí buď část doplatili, anebo třeba zvýšili tu zástavní hodnotu a tím pádem tam dodali třeba ještě jinou nemovitost do té zástavy. Jo, takže proto jako s tou hypotékou bych byl u těch investic opatrný, není to fakt jako pro každýho.
To je hodně zajímavé. To jsem třeba vůbec nevěděla, že banka má vlastně právo na nějakou takovou věc, když se sníží ta hodnota. Je to tak, no. Samozřejmě neřeší to jako na týdenní bázi, ale pokud by teďka přišla velká krize a obecně na tom trhu by ty nemovitosti padly a padly by o dost, tak ta banka bude nucená samozřejmě v rámci nějakého svého zase risk managementu se podívat, jak má zajištěný ty úvěry. A pokud nebudou dostatečně, no tak v těch smlouvách to je, že vás můžou vyzvat právě, abyste tu zástavu jako doplnili, nebo abyste splatili část té hypotéky jednorázově, aby ta zástavní hodnota byla dostatečná. Jo? Takže není to vždycky jako jenom jako ideální mít na to tu hypotéku. Samozřejmě ty výnosy tam pak jako fungují v procentu jako zajímavější. Ale máte Jo, tak děkuju za sdílení. Já bych vás ještě potom nakonec asi možná poprosila, jestli byste nám mohl někde třeba nasdílet ten výpočet, aby holky, možná jim to potom hodíme do komentářů pod video nakonec, aby věděli třeba, jakým způsobem si spočítat právě tu návratnost, když kupují nemovitost, ať už bez hypotéky, tak i potom s hypotékou. Bylo by to potom možné? Možná by to bylo, napadá mě třeba, že tu prezentaci já jsem schopný jako poskytnout, takže když se vám přihlásí třeba, jak jim můžete poslat i mailem. Mm-hmm, tak to bude super. Tak to je fajn. Tak já bych teda postupně teďka pomalu, protože už máme 40 minut, tak bych přešla k tomu druhému tématu, kterému si chceme věnovat. A to jsou hypotéky. Jak si vyřídit úspěšně hypotéku? Takže taková zajímavá otázka, protože ne každý vlastně má na to, dosáhnout na to hypotéku, ať si to třeba mnozí lidé ani neuvědomujou. Já osobně jsem s tím třeba měla docela problém, protože jsem OSVČ a i když jsem si kupovala poměrně levnou nemovitost, tak jsem přišla s tím, že jo, mám nějaký příjem a ve výsledku jsem zjistila, že mám hodně jako nižší příjem, než jsem si myslela, alespoň podle bank. Takže by mě teda zajímalo, podle čeho si člověk může, nebo jak si člověk může zjistit, na jakou hypotéku dosáhne? Tak, samozřejmě existují na internetu různé jako kalkulačky, kam si můžete zadat svůj příjem a tam vám to jako vyplivne nějaký orientační výpočet. Myslím si, že to bude mít jako téměř každá, asi úplně každá banka jako na českém trhu. Najdete tady ty kalkulačky i různě na serverech typu peníze.cz a tak dále. Takže to je jako takový jako minimálně první bod, který bych udělal, ale za mě jako ty výpočty jsou strašně neobjektivní a strašně málo vám ve finále řeknou, protože pokud jste zaměstnanec, nemáte žádný další jako extra bankovní výdaje typu spotřebitelský úvěr, jiná hypotéka nebo cokoliv, tak jako dokážete si to lehce spočítat, nebo lehce orientačně spočítat, ale ve chvíli, kdy ten případ je v něčem o trošku složitější, což mě se teďka stává poslední dobou jako velmi často, tak si to jako běžný člověk úplně dobře spočítat nedokáže. Takže tím bych se úplně jako neřídil. Jo, ale pro ten první nějaký nástřel to asi jako může být. Nebo minimálně vám to řekne třeba, že když chcete nemovitost za 5 milionů, a 4 miliony si budete půjčovat a kolik tam plus minus bude u toho jako splátka. Jo, abyste si vůbec řekli, jasně, no tak to je blbost, tak to vlastně kupovat ani jako nemůžem, to nedává žádný smysl. Dobře. Trošku se... Jo, takže dobře, takže co by teda člověk měl dělat, pokud chce dosáhnout, pokud to chce zjistit vlastně nějakým způsobem, tak aby nemusel rovnou jít asi do banky, nebo jakoby jak vybrat třeba tu banku, jo? Protože já vím, že asi každá banka má nějaké jiné parametry pro to, komu poskytne hypotéku, v jaké výši a tak. Tak možná začněme tím, jak by si člověk měl vybrat tu banku, do které vlastně se půjde zeptat, jestli mu dají tu hypotéku. Tak zase jsou jako dvě možnosti, minimálně teda. Ale první může být ta, že tomu budete věnovat svůj čas, energii a že si uděláte ten průzkum sami, vyberete si ideálně asi jako z internetu pár bank, který vám budou dávat smysl a ty si potom oběháte a zjistíte, jaká tam je nabídka, jestli je to reálný, aby vám tu hypotéku poskytnuli a tak. Druhá varianta je ta, že najdete někoho, kdo tomu rozumí,
kdo je schopný ten první krok, to srovnání udělat vlastně za vás a kdo vám pomůže vybrat to ideální řešení na tom trhu. Jo. Já o tom asi hodně mluvím i v těch podcastech, takže je to jako různý. Já samozřejmě logicky bych vám doporučil, jako najděte si nějakého specialistu, protože nám to fakt jako může pomoct. No ale těch upřímně těch lidí, kteří ty hypotéky na tom českém trhu dělají, je tak obrovské množství, že se můžete i spálit. Jo? Já vím, že teďka střílím do vlastních řád, já to dělám poměrně často, protože já bych klidně jako zredukoval počet lidí, kteří ty hypotéky zprostředkovávají tady v Čechách. Nemám za to, že jako spousta z nich vůbec tu kvalitu nemá, ale je potřeba jako dobře vybírat. Ale pokud vyberete dobře, někoho, kdo tomu rozumí, no tak doopravdy jako to pro vás může mít velkou přidanou hodnotu. Mm-hmm. No a měl byste teda nějaký tip na to zase, jak vybírat? Úplně stejně. Že buď máte na někoho už třeba tip, doporučení od nějakého svého kamaráda, známého z rodiny, kdo to řešil a byl spokojený. Ideální varianta, prostě pokud byli vaši kamarádi nebo blízký spokojení, zkuste se u toho člověka informovat. Mm-hmm. Pokud nemáte vůbec nikoho ve svém okolí, no tak hledejte na internetu. Jo. A když se podíváte zase, projel bych několik prostě sociálních sítí, podíval bych se na webovky, když toho člověka na té síti třeba jako najdu, jestli mi sympatické, jestli jeho názory jsou mi sympatické, jestli je konzistentní ve svých názorech, protože v dnešní době my hypotékaři, aby jsme jako měli třeba zakázky nejenom od svých stávajících klientů, jejich známých jako na doporučení od rodiny, tak musíme být vidět. No a když jsem vidět, potřebuji vlastně mít nějaký obsah, který já dávám těm lidem. No a pokud ten obsah je zajímavý, no tak těm lidem to dává smysl, pak se mi třeba ozvou. Takže dívejte se na to, co ten člověk vlastně jako prezentuje, jak se prezentuje a pokud vám to bude dávat smysl, jeho názory, myšlenky vám budou sympatický, budete mít případně nějakou jako referenci na něj třeba, tak jo, tak proč ne, tak prostě za takovým člověkem jděte. No a nebo oslovte třeba 2-3 takový lidi. A pak si z nich vyberte, jo. Protože furt je to možná jednodušší to udělat takhle, než obejít 3-4 banky a tam si snažit jako vybrat z té nabídky. Na druhou stranu, hypotéka není to žádná raketová věda, je to standardní produkt, má nějaký parametry a vlastně ve finále jako úplně udělat hypotéku blbě nejde. Zažil jsem to párkrát, že za mnou přišli lidi, fakt už měli problém, protože zvolili hodně špatně tu variantu, ale ve finále i když to budete řešit na vlastní pěst a nevyberete úplně nejlepší řešení na tom trhu, tak třeba u koupě bytu, tak tam je to poměrně jako jednoduchý. Takže pokud vám to jako proleze, tak se může stát, že zaplatíte víc na populacích, budete mít horší sazbu, ale ve finále dobrá hypotéka je ta, která splní účel. Pokud účelem bude koupě, vy budete chtít koupit a povede se vám díky hypotéce koupit, tak splnila účel. Jo, to, že byla třeba dražší, už je druhá věc. Super, no já si myslím, že tady asi taky záleží na tom, jak vysokou tu hypotéku potřebujeme. Myslím si, že zase s tím, když kupujeme drahší nemovitost, tak se dá asi více spálit samozřejmě, protože potřebujeme více peněz, budou vyšší splátky, takže tam asi potom i ty procenta můžou hrát trochu vyšší roli, než třeba nějaké nižší hypotéky. Ještě bych se chtěla zeptat trochu na ty podmínky. Takže vy hodně třeba mluvíte v těch svých podcastech o tom, že není až tak důležitý úrok, ale RPSN. Můžete nám trošku nastínit, co to vlastně je RPSN? Co se tak, zatím všechno může ukrývat? RPSN jsou roční procentní náklady toho úvěru. Takže to je celková cena za ten úvěr, za tu hypotéku. A já to opravdu jako říkám, že je potřeba se spíš zaměřit na ty celkový náklady, než jenom na úrokovou sazbu, protože úroková sazba může být něčím podmíněná. Hodně to třeba dělají malé banky, i když samozřejmě i ty velký, ale jedna věc je, že základní úroková sazba, teď si vymyslím, bude 1,99%, nebo to je relativně málo, teďka řekněme 20,29%. A řeknu, když si u nás vezmete životní pojištění a zajistíte si tu hypotéku, dáme vám desetinku dolů a jste na 2,19. Když si u nás uděláte pojištění nemovitosti, dáme další desetinku dolů, jste na 2,09. Když si u nás otevřete kreditní kartu a budete ji pravidelně využívat a otočíte tam XY peněz, dostanete 1,99. No a samozřejmě úroková sazba je 1,99. No ale RPSN bude pravděpodobně třeba 2,5%.
protože tam budou s tím spojený samozřejmě ještě ty platby na ty všechny pojištění, nebo třeba platba nějakého úroku u té kreditní karty. Jo, takže ve finále máte super sazbu, dokážou vás na ní ulovit, ale náklady pro vás budou třeba vyšší, než kdybyste si nechali základní sazbu v té konkrétní bance. Dále, v RPSN se vám v bance neprojeví třeba náklady spojený s katastrem ve většině případů. Neprojeví se tam náklady spojený s čerpáním, pokud je to složitější třeba konstrukce nebo složitější účel, jako je třeba výstavba nemovitosti, tak tam může být jako několik trančí, nebo koupit třeba od developera, jo, je na několik trančí, každá tranče vás bude něco stát za to čerpání, některá banka to má zdarma, jiná to má spoplatněn, záleží na tom, jestli tam musí jít nějaký odhad se na obhlídku, jo, to znamená nějaká aktualizace odhadu, jestli vůbec se dá čerpat, zase některá banka to umí udělat levnější, některá dráž, a to už jsou věci, které se v tom RPSN v té nabídce od té konkrétní banky neobjeví, protože dopředu třeba ani v některých případech nelze říct, kolik tady těch čerpání bude a jaký všechny poplatky tam s tím budou spojen. Že my, když třeba klientům děláme nějakou analýzu, předkládáme jim potom nějaké řešení, tak všechny tady ty poplatky do toho máme promítnutý, s tím, že ale my nevíme, jestli některý budou využitý anebo nevyužitý. Takže jako ani já nedávám většinou RPSN do té nabídky, protože já ho skutečně nevím. Ale vím, že pokud je to koupě bytu, a já se vždycky snažím dělat ty úvěry čistý, to znamená bez jakýchkoliv dalších podmínek, tak RPSN výsledný bude jenom o malilinko vyšší, než je ta úroková sazba. Takže teďka, když děláme třeba větší úvěry na 4 miliony, děláme za 1,99, tak vím, že RPSN se pohybuje třeba 2,01. Jo, protože tam jsou s tím spojeny nějaký další poplatky, relativně malý. Jo, dále třeba některé banky si berou za odhad, některé banky si berou za zpracování úvěru. A ono potom, jestli to máte ve velké bance třeba za nulu, i když ne vždycky si to umí klient vyjednat, a jinde to máte dohromady třeba za 80 tisíc, na v tom RPSN vám to už taky udělá nějaký rozdíl. Čím vyšší je úvěr, tím ten rozdíl bude menší, čím menší je úvěr, tím ten rozdíl je potom výraznější. Jasně, rozumím. Dobře, tak přejdeme teďka k tomu, co člověk, když už se rozhodne teda, že si vezme hypotéku, tak co všechno k tomu bude potřebovat, aby se na to mohli trochu lidi připravit, co vlastně všechno po nich ta banka bude chtít. Je potřeba mít prokazatelný příjmy, to znamená, pokud podnikáte, přiznání, některé banky chtějí třeba, aby to podnikání běželo aspoň 24 měsíců. Pokud máte SROčko, jste majiteli SROčka, potřebujete mít daňové přiznání z té firmy, pokud si samozřejmě nevyplácíte jako dostatečně vysokou mzdu. Ideálně, aby firma nebyla ve ztrátě. Pokud jste zaměstnaný, je to nejjednodušší řešení. Jo, tam potřebujete potom od zaměstnavatele potvrzení o příjmu, ale v té první fázi stačí jenom říct, kolik vlastně berete. No a potom ten celý ten proces je vždycky jako individuální, je to podle toho účelu, je to podle toho, jakým stylem se ty příjmy prokazujou, že je potřeba se většinou obrnit nějakou trpělivostí, protože banky jsou dneska přísnější a ten proces je delší. Banky jsou teďka přetížený a dřív jsme byli schopni vyřizovat úvěry třeba v pohodě za 14 dní, dneska nám to trvá jako měsíc a ne, protože bychom se flákali, ale protože všechny ty složky jako pracují relativně pomalu a ne, protože byli pomalí, ale protože jsou k tomu jako dotlačeni nějakou další jako agendou. Jasně, takže prostě bez prokazatelného příjmu asi není šance získat hypotéku. Já jsem tady právě měla dotaz i od jedné slečny studentky, která by si chtěla pořídit hypotéku s tím, že by potom ji splácela z pronájmu, ale nemá žádný jako stálý příjem. To si asi myslím, že je docela komplikovaný. Tam si myslím, že bohužel slečna úplně nepochodí. Pokud ten příjem se bude stavět doopravdy na tom budoucím pronájmu, tak ta banka stejně neakceptuje v plný výši a tam to samozřejmě jako nejde na tom postavit, protože tam je potřeba mít i jako nějaký jako buffer v tom příjmu jako takovým, a pokud prostě splátka hypotéky bude 10 tisíc a nájem bude 15, tak mě stejně banka bude akceptovat nějakých třeba 60%, protože pokud to ani nevychází z daňového přiznání, je to jako budoucí pronájem, tak tam ten diskont je ještě jako větší a jako tam si to úplně neumím na to moc jako představit. No. Takže pro tu banku
Dokonce to je jako sranda, ale tím, že spolupracuju občas i jako s hodně bonitníma lidma, tak manko nezajímá, jaký máte majetek. Stalo se mi, že jsem měl klienta, který měl jako stovky milionů korun, ale nebyl zaměstnaný nikde, neměl příjem ani z vlastních firem, protože prostě měl, že jo, majetek a peníze jako z majetku. A horko těžko se nám povedlo pro něj jako vyřídit hypotéku. A jako riskaři v těch bankách byť jsme jako argumentovali tím, že prostě klient tu hypotéku vlastně jako nepotřebuje, jenom jí chce, protože samozřejmě utopit desítky milionů korun v nemovitosti pro ně nedává smysl, že ty peníze dokáže investovat daleko rozumněji za větší výnos, než potom mu vydělá jenom ta nemovitost, protože pro takového člověka napákovat si tu nemovitost dává smysl, tak jsme jako horko chodili. Takže prokazatelnost příjmů může být jako komplikovaná, ale samozřejmě na druhou stranu, to je dobrý si říct, ve spoustě bank, hlavně v těch velkých, tak jdou dělat individuálně divy. Ale ne na přepážce. Musíte vědět, za který bance zajít, jak se s ním o tom bavit, jak ten celý case postavit. A v tu chvíli je tam jako reálná šance, že protlačíme případ, který by normálně ten klient si sám vůbec neprotlačil. Protože z nějakého důvodu ten příjem prostě je horší, než ta banka by potřebovala, ale my dokážeme tam nějakým způsobem to vyjednat. A já říkám, že se to povede vždycky. Další věc je, že když je to takhle komplikovaný, tak to třeba umí jedna, dvě banky, ale na českém trhu tu hypotéku uděláte u 14 bank, možná víc, a 5-6 stavebních spořitelem. A jako trefte zrovna tu jednu nebo dvě, který to budou umět, když ten zbytek to vůbec neumí. Jo? Strašně jako složitý. Takže v tomhle potom je ta přidaná hodnota. Když budete mít případ, kde máte vlastní zdroje, máte jednoduchý účel typu třeba koupě, ještě od soukromí osoby, nemusí to být ani developer, a máte prokazatelně vysoký příjem a máte malý náklady, a tak ve finále jako můžete obejít tři největší banky a vždycky uděláte dobře. Nebo i klidně jednu. Svoji vlastní mateřskou, třeba to je jedno. Jo? A protlačíte, no jo, protlačí, tam není co protlačit, tam to jako bez problémů projde. Ale pokud je to v něčem složitější, tak o to víc potom oceníte práci třeba někoho, jako jsem já. Jasně. Takže vlastně u těch komplikovanějších věcí, které jsou asi obecně jako třeba i OSVČ, firmy a tak dále, asi kdokoliv, kdo není jako zaměstnaný, tak je asi lepší obrátit se potom na někoho, kdo tomu více rozumí. Můžete nám dát i nějakou jako představu o tom, nakolik to třeba vyjde, když se člověk nechá od někoho takhle poradit? Tohle téma je strašně složitý, protože legislativa a ten systém je nastavený tak, že to poradenství je provizní. To znamená, my máme peníze z banky za to, že tam dotáhneme ten obchod do konce. Takže ten klient vlastně mě neplatí. A já neříkám, že jsem z toho nadšený. Já bych radši jako zrušil provizní poradenství a řešil to fakturama skrz ty klienty. Ale ten systém nám to dneska úplně jako neumožňuje. A já tu prvotní konzultaci a analýzu té situace toho klienta, včetně nějaký nabídky a doporučení, tak děláme jako zdarma. Protože já to vnímám jako nějaký akviziční nástroj. Je to něco, co ten klient ode mě dostane zdarma, má to nějakou hodnotu, myslím si, že jako poměrně jako vysokou pro toho klienta. A když se mu to řešení líbí, dává mu to smysl, tak stejně jako ve velký většině případů to potom společně už dále jako realizujeme. Jo? Samozřejmě budou lidi, kteří jen takto jako vyzkouší a i když nabídka je dobrá, tak prostě ve finále si tu nabídku odnesou, udělají si to sami v té bance. Stává se to, neříkám, že úplně jako často. Takže ta služba pro toho klienta, já nechci říkat úplně zdarma, jo, protože ona zdarma samozřejmě není. Jo, platí nás banka a vy platíte bance úroky. Ale ve finále já jsem schopnej vám často zajistit lepší podmínky, než si vy vyjednáte v té bance sami. Takže asi možná jediný důvod, proč mě nevadí to provizní poradenství dneska, je ten, že já vím, že ten klient na tom není bitej. Že na základě mý provize on nemá zhoršený podmínky u toho úvěru. Naopak, jako velmi často se mi stane, že má lepší podmínky, než by si tam vyjednal sám. A já jsem chtěl říct ještě jednu věc. A
ať už to bude koupě investiční nemovitosti nebo vlastní bydlení, tak já doporučuji vždycky k tomu využívat nějaký profesionály. To znamená, pokud kupujete nemovitost za nějaký miliony, nebojte se utratit za právníka třeba 10 tisíc, aby vám pomohl s rezervačníma smlouvama, s kontrolou, aby vám pomohl s kupní smlouvou, s developerem smlouva o smlouvě budoucí a tak dále. Protože v celkovém součtu je to pár korun navíc, ale v chvíli, kdy se stane jakýkoliv problém, tak vás to stojí desítky, někdy stovky tisíc korun navíc. Už jsem ty situace zažil, ty klienti jsou potom nešťastní a nedá se z toho moc jako vyvázat a stojí to strašně moc navíc. Takže určitě doporučuji využívat jakoby k těm transakcím nebo k těm koupím ty právníky. Můžete využít prostě konzultace realitního makléře, můžete využít daňového poradce, aby vám řekl vlastně, jakým stylem potom dobře třeba spravovat tu nemovitost, co se týká jako daní, když už je to třeba investiční jako nemovitost. Využijte specialistu na hypotéky, protože vám ušetří spoustu času, energie, hlavně třeba nějakých jako starostí. Hlavně, když ten případ je jednoduchý, tak ho zvládnete sami, ale jakmile je komplikovaný, tak oceníte to, že tam je někdo, kdo tomu rozumí, kdo už se s těma situacema setkal, kdo je schopný vás tím jako protáhnout a pomoct vám. Jo? Mm-hmm. Takže tohle je asi jako jedno z těch doporučení. Nebojte se pustit korunu za profesionála. Ale myslím tím fakt jako někoho, kdo tomu rozumí, ne prvního frantu a pardon mu a se všem frantům, který ho jako potkáte, protože to pak jako nedává smysl, to můžou být vyhozen prachy. A pokud si dáte tu práci a vyberete si kruce někoho, nebo máte někoho ve svém okolí, tak ho využijte. Dobře, super, to dává smysl, protože vlastně může ten člověk vám potom ušetřit mnohem víc, než kolik za něj zaplatíte. Takže dobře, tak já tady mám poslední dvě otázky k těmto hypotékám a potom bych se pustila tady do pár otázek, které nám přišly na Facebooku. Ještě jsem měla v mailu jednu otázku. Slečna se mě ptala, jak je to s částečnými úvazky, jestli banka se nějakým způsobem dívá na to, že třeba se jedná o částečný úvazek, pokud třeba ty příjmy jsou dostatečně vysoké, nebo jestli je to potom jedno, jestli je to jako plný úvazek, částečný úvazek. Ta banka se o to zajímá, ale samozřejmě ve finále rozhodující je potom výše toho příjmu, takže pokud budu mít poloviční úvazek, ale budu mít 40 čistýho, je to lepší, než mít plný úvazek a 20 čistýho. Zase ještě potom se hodnotí jako smlouva, jestli je na dobu určitou, neurčitou. Pokud je na dobu určitou, tak když už byla prodloužená, je to třeba jako dobrý. Pokud ještě nebyla prodloužená, je to něco horší. Pokud mi končí tady ta doba určitá třeba v následujících 2-3 měsících, tak už banky budou chtít vlastně prodloužení té smlouvy, aby byly schopný to nějakým způsobem pustit, aby to pro ně bylo bezpečné. Pokud jsem ve zkušební době, tak samozřejmě tam jako banka to neakceptuje. Ale samozřejmě jsou jako výjimky, kde se nám to už jako podařilo, protože jsme to tam jako na výjimku, na individuální posouzení v bance protlačili. Nechci asi zabíhat úplně jako do detailů, takže jako je spousta možností, jak s tím příjmem vždycky pracovat. Banky dneska akceptujou mateřskou, rodičovskou, různý typy důchodů, akceptujou dohody a tak dále. Jo. Takže různý jako kombinace těch věcí dohromady, jo, vždycky třeba v nějakém poměru. Takže u té bonity jako dá se s tím poměrně kouzlit, ale zase člověk musí vědět jak. Dobře, super. Poslední otázku já tady pustím přímo na obrazovku. Tereza se ptá, jak se dokazují náklady. Například svoje životní náklady mám malé, ale všechny peníze odkládám do různých investicí a podobně. Takže na konci měsíce jsem vždy na nule, ačkoliv jsem reálně v plusu. Tak v tomhle vašem případě banka úplně nebude posuzovat ty náklady do těch investic, takže jí budou zajímat nějaké vaše náklady třeba spojené s tím běžným životem, s bydlením. Spousta bank dokáže vlastně to úplně jako neřešit a mají nějaký tabulkový jako životní náklady, který vám do toho započítají. Takže pokud máte dostatečný příjem, tak to, že investujete, je naopak jako dobře a nemělo by to být pro banku vůbec žádný problém. Mm-hmm. Super. Ještě tady mám teďka dotaz na to, jaké výhody a nevýhody případně může mít investice do komerčních prostor? Popravdě já se těma komerčníma prostorama tolik nezabývám, takže nejsem asi ten ideální člověk, který by na to měl odpovídat.
Bude záležet na lokalitě, bude záležet na tom, co to je za prostory, k čemu je možný je využít, ale já třeba mám ještě, nebo jsem spolumajitelem kavárny, jo, takže jako komerční prostory vlastně pro tu kavárnu jsme samozřejmě jako řešili a máme teďka dlouhodobý pronájem, my jsme moc rádi za to, že máme dlouhodobý pronájem a myslím si, že třeba i ten pronajímatel je moc rád, že má s náma smlouvu na 10 let, jo. Takže pokud se nastaví jako férově ty podmínky, tak to může být jako win-win pro obě strany, ale asi, já se omlouvám, a na tenhle dotaz já nejsem úplně schopný odpovědět. Jasně, úplně v pohodě. Pak je tady ještě dotaz ohledně zrušení daně z nabytí nemovitosti. Máte v tomhle nějaký informace větší než... Já doporučuji sledovat stránky Ministerstva financí České republiky, kam k tomu jako dávají nějaké updaty. Aktuálně myslím, že je hotový druhý čtení a uvažuje se o horizontu jako pár měsíců, že by to mohlo projít až k podpisu jako prezidentem. A samozřejmě pak bude záležet, kdy bude přesná jako implementace. Aktuálně ale je to nastaven tak, že by to mělo být retroaktivní od 1.1.2020. To znamená všichni lidi, kteří koupili, a teď nevím, jestli od prosince, nebo respektive koupili, který jsou jako majitelé na katastru a nejsem si jistý, jestli v prosinci anebo až v lednu letošního roku, tak už by se jich nemělo placení daně týkat. Takhle vypadá dneska ten návrh toho zákona. Ale jestli tam bude, jako, nebo dojde k nějakému pozměnění a jestli to třeba neudělají od ledna, ale až od března, nebo od května, nebo od června, to já dneska nevím. Jo? Mm-hmm. V následujících x měsících bychom se měli dozvědět, jestli tam budou nějaké připomínky, případně protinávrhy, pozměňovací návrhy, anebo jestli to projde. Ale zase, já jsem jako úplně zběhlej v té problematice toho, jak ten schvalovací proces přesně funguje, kdo v jaký fázi, kdy tam může do toho hodit takzvaně ty vidle. Takže myslím si, že může jak senát, tak prezident a bude strašně záležet na tom, jaká ta vůle bude. Mám pocit, že zatím ta vůle je, protože za mě ta daň sama o sobě je taková jako lichvářská, já z ní nemám vůbec jako radost a to asi jako nikdo, kdo ji platí, ale přijde mi to jako nefér, protože z jedněch zdaněných peněz pak odvádím ještě znova jako peníze a ještě já jako kupující, jo? Když to dřív bývalo na prodávajícím, tak ne, že bych z ní měl radost, ale říkal jsem si, OK, tak někdo, kdo inkasuje peníze, tak odvede část toho, co inkasoval státu. Ale dneska je to tak, že já platím a ještě za to, že jsem si něco koupil, platím znova. Jo? A to mi vůbec nedává žádný smysl. Takže to, že daň bude zrušená, je podle mě jako super. Byť to má svý mouchy, ten návrh, určitě. Protože jedna z těch mouch je to, že dneska si můžeme odečítat úroky z hypotéky, pokud je k vlastnímu bydlení, jakoby z daňového přiznání, ze základu daně. Nebo respektive z vyměřené daně. A to se zruší. Tenhle benefit bude jenom do konce roku 2021. A kdokoliv pořídí nemovitost po roce 2021, pokud to projde v tom znění, v jakém to je, tak už si nebude moct odečítat úroky z toho daňového přiznání. Zaplacený úroky na těch spotřebitelských úvěrech na bydlení, to znamená ze stavebka nebo ty hypotéky. Jo. Takže víceméně ten stát přijde o ty peníze, který má hned, a zase dlouhodobě nebude ten člověk, ten klient, si moc to odečítat. Takže ve finále to je plus minus nula, akorát tady v tom případě ta nula je posunutá rovnou jako na začátek. Jo? Že nevyužiju tu výhodu v průběhu těch let, ale rovnou na začátku nic jako nezaplatím. Jo? Teďka to bylo, zaplatil a pak se mi to v průběhu těch let vlastně jako vrátilo. Jo? Takže úplně jako tak skvělej ten návrh pro občany není, ale já ho na druhou stranu jako chápu, protože ten stát prostě nemá kde brát furt peníze, aby jenom jako rozdával. Jo, takže je to jako složitý v tomhle. Rozumím, ale asi z nějakého spekulování na to teda koupit teď, anebo čekat, až to bude zrušené, tak ve výsledku jako to moc asi nedává ani smysl, protože potom, když si nemůžeme odečíst daně, tak asi už nás to vyjde téměř na stejno. Já jako pokud nikoho nic netlačí k tomu nákupu tak, a nemá tu vhodnou nemovitost, tak bych klidně počkal, jo, protože jako v následujících pár měsících by se mělo rozhodnout, jestli to takhle projde nebo neprojde.
Otázka je, co udělají ceny nemovitostí. Myslím si, že jako teďka úplně neporostou, tam ten potenciál nevidím, takže teoreticky ještě se může stát, že vlastně jako trošku klesnou. Pokud nechatnou, tak si myslím, že se na přelomu roku dostane na ten trh víc nemovitostí, které budou ke koupi, protože prostě budou lidi, kteří budou mít problém s nějakýma svýma financema a buď se budou zbavovat úvěru a s tím i nemovitostí, anebo se jenom budou zbavovat nemovitostí, aby se dostali k penězům. Takže možná bude větší nabídka na tom trhu. Otázka je, co to udělá ještě jako s poptávkou po těch nemovitostech, protože já osobně jako teďka vnímám, že ta poptávka je obrovská. Mm-hmm. Aspoň teda na naší firmě. To je zajímavé. Takže myslíte si, že ale budou spíše nemovitosti teďka klesat? Ne, to jsem neřekl, ani to, bych to tak neformuloval. Může se to stát, pravděpodobně to nebude nic významného. Asi se to víc bude týkat třeba bytů, starších bytů, než třeba pozemků nebo rodinných domů. Myslím si, že ani developerské projekty nemají jako důvod, proč by měly klesat. Já jsem měl jako hosta v podcastu Marcela Sourala, což je vlastně majitel a ředitel společnosti Trigema, to je jeden z největších developerů v Čechách. Ten rozhovor ještě nevyšel, on vyjde teďka někdy v létě, ale on sám říkal, že vlastně jenom v Praze tak se prodá ročně cca polovina novostaveb, než by bylo potřeba. Ta poptávka po nich je dvojnásobná, než ty developeři jsou schopní uspokojit. Jo? To znamená, i kdyby jako ceny nemovitostí měly klesat, tak u těch developerských projektů podle mě není důvod, aby šly ceny dolů. Protože pokud by se zmenšila poptávka, tak by se musela zmenšit o půlku na to, aby vlastně se vyrovnal ten trh. A to je otázka, jestli se jako stane. Jo, navíc, jako co víme od developerů, tak oni radši počkají rok na zisk, než aby to prodávali prostě pod cenou. Jo, takže nemyslím si, že se ty developerské projekty budou zlevňovat. Minimálně ne v Praze. Jo, projekty tam trvá vydevelopovat ten projekt v průměru 7 let v té Praze. To znamená, před 7 lety se někdo musel rozhodnout, za jaký ceny to bude prodávat teď, aby mu to dávalo smysl. Jo, takže to, že teďka letos se něco stalo, podle mě v těch dlouhodobých plánech těch developerů nehraje tak významnou roli. Ale to je moje spekulace, domněnka, nejsem zástupce žádného developera a nevím přesný jako informace, ale tak to na mě jako působí. Super, tak jo. Tak ještě tady mám teda jednu otázku od Miroslava. Je možné prodat či pojistit pohledávky za nezaplacené nájemné zbytů? Ahoj Mirku, zdravím. Myslím, že bys měl položit otaz asi advokátovi, já fakt nevím. Takže... Dobře, tak super. Netuším, bohužel. Samozřejmě, no. Takhle, prodat se dá jako všechno, když najdeš kupce, to určitě. A pojistit, těžko říct. Nemám s tím zkušenost. Rozumím. Ještě teda poslední dotaz, tohle už jsme jako zmínili, ale tak ještě se k tomu jednou vrátíme. Dává smysl koupit investiční nemovitost v lokalitě, kterou neznám a ke které nemám žádný vztah, tedy v případě, že se jedná o jednu nemovitost, nemám na mysli investory s desítkami nemovitostí. Tak... No, taky zdravím, Luďku, ahoj. A těžko říct, no, jako přímě... Já třeba osobně bych do toho asi nešel. Jo, jedna nemovitost, takhle, ještě záleží samozřejmě, co je to za nemovitost, kdo by to měl potom spravovat, jestli bys to chtěl jako řešit sám, nebo jestli by to měl dělat někdo za tebe, ale pokud se mám bavit třeba o nemovitosti přesně někde v těch, jako, já nevím, severních Čechách, kde ty nemovitosti jsou relativně levné, to pořízení tam je jako za rozumné peníze, výnos je tam zajímavý, tak nevyplatí se ti tam asi kvůli jedné nemovitosti jezdit, takže by to chtěl koupit víc. A na druhou stranu nebudeš schopný asi dobře jako vybrat, protože to bys to musel věnovat obrovské množství času, energie a jak říkám, já osobně bych do toho nešel. Dobře, tak jo, tak super. Tak já myslím, že máme hodinu 13 minut, že jsme celkem zvládli asi pokryt všechno, co jsme měli v plánu. Takže se asi pomalu blížíme ke konci. Já bych teda zhrnula stručně, o čem jsme se bavili, takže bavili jsme se o tom, jak si vybrat investiční nemovitost, ukázali jsme trochu, podle čeho si spočítat tu návratnost, podívali jsme se na menší města, na větší města, na to, jestli se vyplatí
pořídit si třeba nějakou agenturu, která nám s tím bude pomáhat a tak dále. Dále jsme se potom zaměřili na to, na hypotéky, na to, co všechno je potřeba k získání hypotéky. A jak už Tomáš na začátku zmínil, tak tento podcast je takový startovací, toto video je takové startovací. Chtěli bychom to vzít dneska tak jako stručněji, tu hodinku, a pokud budete mít nějaké jiné dotazy, budete chtít rozebrat nějaká jiná témata, klidně třeba i více do hloubky, i s nějakou zase Tomášovou prezentací, tak nám určitě napište, buď to můžete napsat do komentáře tady pod video, nebo můžete napsat i mě na e-mail, teďka jsem vám ho tam pustila dolů do lišty. Budu ráda i za jakoukoliv vaši zpětnou vazbu, protože je to moje první živé vysílání a jestli se vám tento formát líbí, tak ho budu ráda dělat i nadále. Ať už s Tomášem, tak třeba potom i následně s nějakými dalšími hosty. Zase mě můžete dát klidně vědět, co by vás zajímalo. A jinak si myslím, že teda pomalu se blížíme ke konci. Já chci poděkovat moc Tomášovi za to, že přišel a že s námi sdílel svoje zkušenosti z nemovitostního trhu. Já moc děkuji za pozvání. Super. To video můžete najít samozřejmě na Facebooku, bude to mezi videí. Já ho nasdělím také na svůj blog k článku. Chci napsat nějaké shrnutí na blog, nějaký článek o tom, co jsme se dneska dozvěděli. A ještě určitě v neposlední řadě, pokud máte kdokoliv zájem o tu prezentaci, kterou tady Tomáš pouštěl, tak mi napište zase e-mail a my vám ji rádi pošleme. Tak. Mějte se krásně a děkujeme za sledování. Já vám přeju hezký večer.